Krásný den. Tohle video pro vás natáčím 8.8. A přestože se možná někdo budete dívat později ze záznamu, tak to, co budu říkat, je aktuální i v období, které následuje potom. Ale 8.8., tohle krásné datum se dvěma osmičkama, je považováno za jeden z nejsilnějších dnů v tomto období pro manifestaci, pro vědomou tvorbu našeho života. A není to jenom tento den, jsou to i dny následující. Je to následujících zhruba 4 až 5 dní, ale v nějaké slabší variantě by se dalo mluvit i o dalších týdnech. Já možná řeknu i něco, co tomu většinou předchází. Protože když máme takové silné konstelace, tak tomu často předchází i čištění. A to čištění není vždycky příjemné. To čištění v podstatě znamená, že z našeho života máme odložit to, co je zátěž, co nám nepatří, co nás brzdí. A když to odkládáme, tak to většinou nebývá příjemné. Potkáváme se s takovými těžšími emocemi u sebe nebo v našem okolí. To znamená, že buď to my sami jsme takový divní, nabrblaní, necítíme se ve své kůži, a nebo něco takového můžeme zažívat od svých blízkých, že oni jsou divní, nabrblaní a chovají se zvláštně. A je dost možné, že jste něco takového v uplynulých dnech a týdnech ve svém životě prožívali. A celkově tenhle rok je ve své podstatě takový změnový rok, kdy možná i vidíte, ať už u sebe v životě nebo ve svém okolí, že se dějí někdy i turbulentní změny. No a v podstatě, když se na to podíváme z té ptačí perspektivy, z toho nadhledu, tak to znamená, že i v našich životech se něco mění, čistí a přenastavuje, abychom do dalšího období mohli vkročit zkrátka odlehčení a pročištění. A to jsem chtěla zmínit, protože my si někdy tu tvorbu toho života, když máme záměry, když máme nějakou představu o tom, co bychom chtěli žít, jak bychom chtěli žít, co bychom chtěli tvořit, tak si to často malujeme jen v těch nejlepších barvách. A také bychom měli, protože záměry jsou o tom, že si nastavíme nejlepší možnou variantu, kterou si pro sebe dokážeme představit. Ale co je také důležité vědět, že v mnoha případech, abychom se dostali tam, kde si přejeme být, potřebujeme pustit to, kde jsme teď. A to se nám často paradoxně nechce, i když to, kde jsme teď, pro nás není úplně ideální, může to pro nás být někdy dokonce limitující nebo třeba i zraňující, tak my máme tendenci se držet toho, na co jsme zvyklí a co máme rádi. A to, jak se držíme, to nám většinou dělá zmatek a neplechu. Každopádně jsem chtěla upozornit ty z vás, kdo rádi tvoříte svůj život vědomně, kdo se rádi čas od času zastavíte a říkáte si, OK, tak kde jsem v životě teď a kam chci jít dál? Jakým způsobem chci tvořit svůj život? Jakým způsobem chci tvořit svůj vztah? Jakým způsobem chci tvořit svou práci, svoje pracovní naplnění? Pak to zahrnuje i otázky, jako kde chci žít? Jak chci žít? Čemu chci dávat svůj čas a energii, a to znamená i čemu nechci už dávat tolik svého času a energie. Tak kdo se čas od času takhle rádi zastavíte a zaměřujete svou pozornost do budoucna, abyste nasměrovali svou energii, tak teď je proto velmi, velmi, velmi vhodný čas. Kdo trošku zabrousíte do astrologie, tak se můžete dočíst, že v souvislosti s lví bránou, která je teď aktivní, se naše přání, vize a cíle mění mnohem rychleji a mnohem snáz. Takže stojí za to v této, řekněme, vesmírně výhodné době do toho dát ještě víc své pozornosti a energie. A já také v souvislosti s tím
chci podpořit ty z vás, kdo se do toho tématu chcete vnořit ještě hlouběji, tak nabízím podporu skrz svůj online program Jak žít své sny, který v těchto dnech, které jsou jak stvořené pro vědomé tvoření našeho života, mám za sníženou cenu. Je to jenom po omezenou dobu a je to takové pošťouchnutí, abyste i vy se vydali do větší hloubky sebe, protože ono to není jenom o tom splnit si, co chci, je to v první řadě o tom zjistit, co opravdu chci. A velká část našich přání často zůstává na povrchu, kdy nevědomým způsobem, aniž bychom si to uvědomovali, usilujeme o věci, po kterých netoužíme ve výsledku z hlouby našeho srdce, ale ke kterým jsme byli tak nějak naprogramováni. To jsou věci, o kterých jsme uvěřili, že jsou pro nás důležité a významné. Mohou to být přenesená přání našich rodičů, mohou to být přání naší společnosti, ve které žijeme. Jakože tohle je dobré, o to bys měl či měla usilovat. Samozřejmě to zahrnuje i ty představy typu sežeň si dobrou práci, ožeň se, vdej se, založ rodinu, postav dům a tak dále, což skutečně může být zdrojem štěstí a naplnění pro velkou část z nás, ale nemusí to být nutně zdrojem štěstí a naplnění pro každého v daný okamžik. A tak stojí za to se napojit na takové hlubší zdroje v nás, a někdy se nechat i překvapit tím, co mně osobně dává smysl, co mně osobně stojí za to žít. A já velmi ráda pravidelně se pozastavuji a dělám takovou revizi toho, kde jsem a kam jdu do toho dalšího období. A často ten směr je podobný a jenom se dotknu určitých hlubších proudů nebo to tak jako opráším a usměrním. A někdy se stane, že zjistíte, že jste nasedli na nějakou úplně špatnou loď a potřebujete se svést jinam. Zjistíte, že vlastně nechcete směřovat tam, kam aktuálně ve svém životě jdete a že to potřebujete mít jinak. A tohle je za mě velmi, velmi, velmi důležité, abychom si dovolili takové pozastavení. Neznamená to vždycky, že radikálně změníte všechny aspekty svého života. I když i pro někoho tohle je možnost a volba, ale vždycky stojí za to dotknout se takových hlubších vrstev v sobě a podívat se na to, co mě dodává energii, co mě dodává radost, co mě baví, co mi dává smysl a kam chci jít v té další fázi svého života. No a i tomu patří v programu Jak žít své sny velký prostor, protože já tím, že učím, jak si plnit svá přání téměř už 20 let, tak vím a vidím to u mnoha, mnoha dalších, že právě ta přání se nám plní. Ale někdy se stane, že to přání nezaměříme tím nejlepším nebo nejmoudřejším způsobem. A proto stojí za to dát si práci i s tím výběrem. Takže i to je velká, významná část kurzu, která vám pomáhá se hlouběji zorientovat v sobě a pak si třeba i sáhnout na některé své skryté sny a zasunutá přání, na které jsme třeba zapomněli nebo jsme je vzdali, protože jsme uvěřili tomu, že na to přece nemáme. A ta další část je pak o tom, jak ty sny naplňovat, jak je uvést do reality, jak je nenechat pouze ve svých myšlenkách, ale jak je zhmotnit. A k tomu využívám dvě roviny. A jedna rovina je ta praktická, a jedna je magická. A obě jsou velmi, velmi důležité. Ta magická vám dává sílu snít a sáhnout si i na to nemožné. A ta praktická se ale stará o to, aby ty vaše záměry se staly ve hmotě, pokud možno dříve, než později. A tím vším vás v online kurzu provázím. Takže pokud je to něco, co tě oslovuje a chceš své záměry a cíle vybrousit nebo vůbec i poznat do větší hloubky a začít je žít, tak jako já dnes
můžu říct, na všech rovinách žiju život, který pro mě před pár desítkami let byl, ani nechci říct nepředstavitelný, protože on byl představitelný, ale byl velmi daleko a určitě neměl tak do detailu konkrétní podobu, jako jí má teď. Ale já sama jsem před pár desítkami let byla v období, kdy jsem neměla tak jasno, co mám v životě dělat. Velmi jsem hledala, jak to udělat, abych mohla dělat něco, co mi dává smysl, co mě baví. A vlastně jsem neviděla tolik možností, akorát jsem měla pocit, že to nějak musí jít. A postupně se v mém životě začalo odkrývat a manifestovat to, co jsem zasela dříve. Ve formě přání, ve formě myšlenek, ve formě těch zaměřených přání. A vím, že to funguje skvěle, že to funguje nejenom pro mě, ale pro mnoho dalších. A moc ráda budu i tou částí na tvé cestě, která tě může posunout na cestě za tvými sny. Takže, jak jsem říkala, v těchto dnech online kurz Jak žít své sny máme za zvýhodněnou letní cenu. A teď nádherně zapadá i do období, které je jak stvořené pro pozastavení se a vědomou tvorbu svého života.